Janička si pochválí. Super. Na bude dobrá, tím bude dobrý. To je dobrý. Všechno bude dobrý. Dneska dopoledne byl na výšce s její mámou. Slyšela jsem. Ukázkové. Jo, tak super. Dárečku, dárečku. Káťa to přivedla k dokonalosti. Už bych čtyřikrát padla, zapoužila. Minimálně. Ztratila tyč, ty. Zapíchla se tyč. Mm-hmm.